Vás, jak je to s nákupem plynovky, flobertky, nebo jakékoliv zbraně, která podle nové novely spadá do kategorie C1? No tak toho se vůbec nebojte, je to docela jednoduchý, a dneska to tady za chvilku zmáknem. Ahoj, zdravím vás, vítám vás u tohohle videa a novém kanále. Pro ty, kdo mě neznají, tak já jsem Honza. No a dneska si řekneme, jak je to s plynovkama, s flobertkama a vlastně se všema zbraněma, které spadají do kategorie C1. Jinak, pokud byste nevěděli, jaký zbraně spadají do kategorie C1, tak dole v popisku tohohle videa nebo v komentáři, podle toho, jak mě to půjde, tak najdete odkaz, kde to bude hezky rozdělený, kde najdete jednotlivý rozdělení s popisem prostě co, jaký zbraně spadají do právě kategorie C1. Takže když tak mrkněte potom po videu tam. No, budeme se tady bavit, jsou to převážně teda expanzní zbraně, takže plynovky, flobertky a tak dále. Ty podle nové novely, která platí od února 2021, tak spadají právě do kategorie C1 a liší se. Předtím byli v D, -čku a nově se to liší od právě té kategorie D, -čka, že můžete to mít i tak normálně bez brojáku. To je furt stejný, ale liší se to tím, že po nákupu tak tu zbraň musíte do 10 pracovních dnů zaregistrovat na příslušném útvaru Policie České republiky. Jak to všechno probíhá, to si řekneme dneska. Co se týče starých vlastníků Plynovek, který prostě, když Plynovku doma máte, tak se to nemusíte bát, plynovku si nemají doma, nechte, nařešte to a jste s tím v pohodě. Jakákoliv nově zakoupená plynovka, která je kategorie C1, většinou to právě ten prodejce, od koho to budete kupovat, by vám to měl uvíst, jestli to je zbraň teda kategorie C1, což by teda správně být měla. A i když by vám někdo plynovku prodával a on by to měl jako D ještě a vy byste to od něj kupovali, tak správně, správně byste to taky zaregistrovat a ohlásit měli, když to neuděláte, tak na to pravděpodobně nikdo nepřijde, protože vlastně není jak, protože ta zbraň není evidovaná. Ale to jen tak jako pod čarou, neříkám nic, každý si z toho asi vyvoďte svůj závěr. Správně byste to udělat měli. To je si myslím to podstatný. Jinak, když zbraň koupíte normálně legálně, o, o, kort přímo úplně novou z nějakého obchodu, tak přímo ten obchodník tak to zapisuje do centrálního registru zbraní, že vy jste si tu zbraň koupili a vy jste od toho data nákupu do 10 pracovních dnů povinni tu zbraň zaregistrovat. Pokud tak neučiníte, tak vám hrozí pokuta, takže určitě tohle udělejte a pokud zbraň kupujete od někoho a ta zbraň je hlášená taky jako kategorie C1, tak on by tu zbraň měl dojít odhlásit a vy byste si ji měli tohle na sebe přihlásit. A zase, pokud ta by hrozila jakoby obou v tomto případě, podle toho, co kdo neudělá. Jak to probíhá z obchodu a jak to probíhá, když braň prodáváte nebo i kupujete právě od někoho, tak to si dneska řekneme a jdem se rovnou pustit teda do toho, jak to je z obchodu. Takže když si plynovku kupujete v obchodu, tak při tom nákupu vám ten prodejce vystaví Právě oznámení o nabití zbraně do vlastnictví, takzvaný šedivák. Pokud by vám ho nevystavil, pokud by vám to jenom zapsal do registru, tak e, asi bych se ho zeptal, jestli vám na to nedá nějaký potvrzení, protože správně by měl dát. E, když by ne, tak byste si ten šedivák pravděpodobně vyplnili sami odkaz na šedivák a i potom na druhý formulář, který se jmenuje ohlášení o nabití nebo o převedení zbraně kategorie C1 do vlastnictví, tak odkazy zase najdete dole v popisku, najdete odkaz, kde budou vlastně všechny formuláře ke stažení, takže vás budou zajímat tadyhle ty dva, takzvaný šedivák neboli oznámení zbraně do nabítí a potom ten druhý, což je ohlášení o nabití zbraně nebo o převodu zbraně kategorie C1 do vlastnictví. Tyhle dva formuláře vás zajímají. Eh, ohledně toho šediváku, tak nikde úplně přesně není specifikovaný, jestli ten šedivák jako takovej potřebujete, nebo jestli stačí jenom ten modrý formulář, to oznámení kategorie C1 do vlastnictví, už to nebudu opakovat, budeme mu říkat šedivák a modrý aby jsme se to trošku zjednodušili. Nikde není ta specifikovaný, jak to je s tím šedivákem, jestli ho potřebujete, každopádně já byt váma, tak postupuju tak, jak se to dělá s reálnými zbraníma, a to je tak, že jdete právě na policii s tím šedivákem plus s tím druhým papírem. Takže zařídil bych si i ten šedivák, ten by vám teda prodejce měl dát při koupy, když vám ho nedá, tak byste si to mohli vyplnit sami a mít aspoň to. Dobře, máme divák, máme zbraň koupenou a teďka nás teda čeká registrace do 10 pracovních dnů, kde se to registruje. Tak je to na příslušném útvaru Policie České republiky a je to útvar pro zbraně a bezpečnostní materiál a jdete tam, kam spadáte podle vašeho trvalého bydliště nebo podle spádové oblasti. To si vyhledáte, napíšete útvar pro zbraně a bezpečnostní materiál Hradec, Praha 9 nebo prostě kam patříte a ono vám to určitě vyhodí tu správnou pobočku, kam byste měli jít. Na nějakých stránkách tak jsem četl, že by to údajně mělo jít podat i přes datovou schránku, každopádně nemám to potvrzený a postupoval bych u tohohle jako právě u registrace reální zbraně, kde vy tu zbraň rovnou přikládá, přikládáte i ke kontrole a jelikož plynovky mají taky sériový číslo, si myslím, že by se kontrolovalo, takže podle mě je Takový zvláštní, aby se to dělalo přes datovku, když ten policajt by správně měl právě zkontrolovat to, jestli jakoby to sedí, jo, jestli přihlašujete, jestli máte opravdu to, co přihlašujete. Teďka už víte kam jít a určitě vás teďka zajímá, co sebou, kolik to bude stát a jak to probíhá. Tak sebou bych si právě vzal ten šedivák, potom bych si vyplnil ten modrej papír, to je ten druhý, potom bych vzal zbraň, vzal bych ji bez zásobníku, vzal bych ji bez nábojů. Když to vezmete s tím, jako problém to asi není, ale já bych prostě zbytečně neprovokoval. Jdete na policejní stanici s tím, tak jako proč to nenechat doma? Vzít nějaký kufřík e, do něčeho, kde tu zbraň prostě ponesete skrytou. Určitě jako zbraň by byste tam měli dopravit skrytou, takže prostě nějaký kufřík nebo nějakou brašnu do ní tu zbraň dáte ve stoprocentně vybitém stavu, ideálně bez těch zásobníků. E, jdete s tím takhle na policii České republiky na ten příslušný útvar, co si vyhledáte. Mám pro vás dobrou právu tím, že to je plynovka neboli kategorie teda C1, jakákoliv zbraň, která do toho bude spadat, tak vy za to nic neplatíte. Je to úplně zdarma. Normálně tak se za to přihlášení platí dvě stovky, platí se kolkem, ale vy tak vůbec nic nebudete platit. Takže tyhle tři věci vám stačí. Ten modrý formulář, ten je potřeba si sami vyplnit, určitě ten vršek vyplníte sami. Pak tam dole je kategorie zbraně a to, když budete vědět, tak si to vyplňte když nebudete vědět, nebo cokoliv v tom formuláři, když nebudete vědět, tak si aspoň předvyplňte to, co víte. A to, co nevíte, tak normálně tam doplníte s těma policajtama. Jsou úplně v pohodě, většinou jsou hodný a rádi vám s tím poradí, řeknou vám, maximálně z toho bude trošku pan policajt smutný, že to nezvládli sami, ale rozhodně vás tam o tom teď nevyhodějí. Takže nějak to tam s nimi dáte dokupy a oni vám poradí, jak to správně udělat, aby to bylo prostě korektní. Takže za mě lepší volba, než to vyplnit nějak špatně, tak je dojít tam s tím nevyplněným a tam to do Oni provedou tu registraci zbraně na vaše jméno a od té doby jste v pohodě. Zbraň máte e, správně zaregistrovanou na ty plynovky, tak není žádný průkaz zbraně, nic takového, jako se dostává na Vostry. Prostě ta zbraně na vás zaregistrovaná, vy potom víte, je to zapsané v centrálním registru a tím to hasne. E, no a teďka, když budete chtít tu plynovku potom prodat, anebo když ji od někoho budete kupovat, tak jak to funguje, tak postup je vlastně dost podobný. Jediný co, tak ten šedivák tak za vás nevyplní, samozřejmě ten ne nevytiskne vám ho ten prodejce, protože to bude další fyzická osoba, ale vyplníte si ho mezi sebou, takže bych vyplnil ten šedivák a potom vezmete ten modrý formulář, ten si taky každý vyplníte a co je důležitý, tak je důležitý, že oba musíte jít na příslušný útvar vaší policie, nebo byste teda mohli jít spolu a províst to spolu, nevím teda na jaký útvar byste šli, asi to je pak jedno. Každopádně je důležité, aby i ten prodávající provedl odhlášení a ten kupující provedl přihlášení. Opět to nikde není uvedený, ale pro jistotu tak bych si sebou vzal tu kupní smlouvu, kterou vy si mezi sebou sepíšete, většinou se něco sepisuje, takže když si budete mít nějakou kupní smlouvu, tak ji určitě sebou vemte a zase ten prodávající tak už jde na uh, ten příslušný útvar policie bez té zbraně, protože tu už má samozřejmě ten, kdo ji koupil. Jdete tam jenom s těma vyplněnýma formulářema, dáte jim to tam, oni to jakoby odhlásí na vaše jméno, tím pádem vy jste z obliga, když někdo pak s tou zbraní něco udělá, tak vy máte potvrzení to, že vy jste to odhlásili. Když ji ten kupující nepřihlásí, tak je to zase jeho boj, protože vy jste to ohlásili, takže vy se vlastně chráníte tím, že, tu, že dojdete ohlásit to, že jste tu zbraň prodali a že už ji nevlastníte. Jo, takže proto je fajn i si právě sepsat tu kupní smlouvu, aby to opravdu bylo jasný, že e, ta zbraně je prodaná a že už není vaše. No a když jste kupující, tak pro vás prostě platí to samý, jdete se šedivákem, s vyplněným modrým formulářem, se s vybitou zbraní v kufříku, na policii, provede se registrace, nic za to nezaplatíte. Hotovo, dobrý, máme zaregistrovaný zbraně, no a myslím si, že z toho můžeme začít být čas. Ještě jednou, jak jsem říkal, veškerý formuláře najdete dole v popisku nebo v příslušném komentáři. Pokusím se vám to tam dát nějak srozumitelně, abyste věděli, co kde hledat. No a já, já vám moc děkuji, že jste se koukali na tohle video. Budu vám držet pěsti, když budete registrovat. Budu doufat, aby se vám to povedlo, aby to bylo bez problémů, abyste to měli rychlý a bylo to z krku. No a budu moc rád, když vy mě tady dáte like, když napíšete nějaký koment, jestli se budete chtít něčemu zeptat, tak se nebojte zeptat, nebo budu rád, když něco doplníte. No a jako vždycky, když máte plynovku, ano, máte něco většího, tak nezapomeňte pořádně trénovat a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se a čus!